vás, nebo spíš respektive vaši pozornost, bych rád obrátil opět spíš v problematice wellness služeb. A sice, jak tady bylo řečeno, z mnohých úhlů pohledu, wellness jako obor v podstatě je velice citlivá oblast lidské činnosti, což vlastně znamená, že i zaměstnanci v tomto oboru budou muset být patřičně erudováni, samozřejmě budou muset mít patřičnou úroveň, no a to samozřejmě také vyžaduje, aby byli řádným způsobem placeni. Takže v tomto příspěvku já bych se zaměřil na náklady, které lze uspořit, ale samozřejmě v souvislosti s dnešní situací, tedy myslím tím s dnešní hospodářskou a ekonomickou situací ve střední Evropě, v podstatě dochází k tomu, že v těch provozech, wellness centrech, bazénech, saunách a dalších sportovních zařízeních klesají tržby. Ten důvod poklesu snad na tomto místě není nutné řešit, nicméně jak teda ten provoz má dále působit, když mu klesají tržby ze strany zákazníků. Samozřejmě jako jednou z cest se tedy jeví úspory, přičemž úspory v podstatě můžeme udělat tak, jak vidíte za mnou, buď u materiálu, to znamená, že vlastně tady ty možnosti nejsou příliš velké, protože zvláště ve wellness jsou kladeny poměrně velké požadavky na kvalitu materiálu. Dále opotřebení strojů a budov, to je spotřeba vyloženě pevná, fixní, čili zde nemůžeme také celkem žádných prostředků uspořit. Dále u režijních nákladů se jakési možnosti vyskytají v rámci, dejme tomu, organizace práce, v rámci organizace nebo přeorganizování firemní struktury. Tam to samozřejmě možné bude. Nicméně jako největší prostor pro vytvoření úspor se jeví úspory na mzdových nákladech. Ještě než začnu být konkrétnější, tak prosím vás, v žádném případě nemám na mysli úsporu mzdových nákladů v tom smyslu, že bychom měli zaměstnance krátit na mzdách. To si myslím, že ve wellness, zvláště u těch spíš odborných pracovníků, není na místě. Ale jde nám tady o strukturu zaměstnanců, neboť zaměstnávat tedy lze několika způsoby. Můžeme mít tedy zaměstnance na tzv. Plný pracovní úvazek, respektive zaměstnance na smlouvu pracovní činnosti, ale hlavně můžeme také najímat práci od jiných osob, které jsou spíš podnikateli, mám tedy na mysli samostatně výdělečně činné osoby. To znamená, že vlastně tady se nám jeví široká škála možností, jak zaměstnat tedy pracovníky s tím, že pracovníci mají rozdílné požadavky na pracovní prostředí a způsoby jednání. No a to znamená, že vlastně ta firma může uspořit tím, že část pracovníků bude zaměstnávat jako osoby samostatně výdělečné činné, jinou část může zaměstnávat pouze na dohodu o provedení práce, no a některé pracovníky, zvláště ty důležitější, je potřeba zaměstnávat na tzv. Plný pracovní úvazek. Podívejme se tedy na výhody a nevýhody zaměstnávání tedy pracovníků, zaměstnanců a živnostníků. Takže za mnou v podstatě vidíte takové porovnání, kde v podstatě v případě zaměstnanců je nevýhodou složitost pracovně právních vztahů. Představte si, že v těch wellness provozech budete chtít po zaměstnancích jistý přesně popsaný způsob jednání, že s těmi klienty. Zkrátka budete tady klást velice vysoké nároky a oni samozřejmě tyto zaměstnanci budou si toho vědomi, ale budou na druhé straně využívat spousty, řekl bych, kliček a zákoutí pracovního práva, což vlastně v případě toho živnostníka není možné, protože živnostník s námi bude spolupracovat jako obchodní partner, ale nebudeme ho zaměstnávat
pokud tedy si od něj práci kupujeme, nebudeme tedy do toho zamotávat, no, míchat pracovně právní vztahy. Tento vztah je jednodušší, to znamená, že ten první aspekt hovoří spíše pro výhodnost zaměstnávání živnostníků. Dále, pokud jde o uplatňování pracovních instrukcí, respektive řízení práce, tak ten zaměstnanec samozřejmě se řídí daleko snáze. Tedy dá se říci, že tady v tomto případě je výhodnější spíše zaměstnanec. A teď si představme, že právě v těch exponovaných oblastech wellness služeb ti zaměstnanci musí být v podstatě velice erudovaní a tam ten živnostník v podstatě může nebo má jistou volnost ve svém jednání, která nemusí vždy být ku prospěchu věci. Dále, co se týče možnosti užití motivace, tak tam je to zcela evidentní. Tato skutečnost hovoří spíš pro zaměstnance. V případě živnostníka ta motivace tady neexistuje, respektive není tak silná, neboť v zásadě on s námi pracuje na jakousi obchodní dohodu podle, nejčastěji tedy podle obchodního zákoníku, výjimečně podle zákoníku občanského, čili tady v podstatě ty motivační prvky jsou velice omezené. Dále bych se tedy přesunul k další problematice, a sice tady půjde o vybavení pracovními pomůckami, to znamená, že živnostníci v podstatě si většinou ty své pracovní pomůcky pořizují sami ve vlastní režii. Mnohdy bývají zaměstnavatelé tedy laskaví, přiznám se, a sem tam tomu živnostníkovi poskytnou, dejme tomu oblečení, ale to je důkaz jenom toho, že tady něco není v pořádku, že tedy ten pracovní proces nebo ten pracovně právní vztah bývá nahrazen právě tím vztahem obchodním mezi firmou, provozovatelem a OSVČ. To znamená, že tady v podstatě jde o to, že ten zaměstnanec má tady jakousi nevýhodu pro nás, pro provozovatele, v tom, že ho musíme takzvaně opečovávat. Nejde snad jenom o to oblečení, ale o spoustu pracovních nástrojů, prostředků a podobně. Aby to srovnání nebylo tak vágní, takže jsem si připravil jakési skóre, kde v podstatě vidíte v případě zaměstnanců výhody a nevýhody a v případě živnostníků taktéž. Pokud se budeme pohybovat spíše po marketingové platformě, ze které vycházím, i když je nutno říci, že vycházím i z mnoha rozhovorů s pracovníky, zvláště s pracovníky asociace pracovníků v regeneraci, tak s těmi provozovateli, tak samozřejmě jsou zde jisté problémy při vedení zaměstnanců, takže v podstatě prvním problémem je nedělitelnost služeb. V podstatě to znamená, že pokud tu službu, a hlavně pokud začneme poskytovat nakoupený balíček služeb, mimochodem u klientely bylo zjištěno výzkumem, že to je spíš méně oblíbená forma nákupu oddechových aktivit, klienti si spíš raději vybírají sami. Nicméně existuje to, čili pokud jde o poskytování služeb v tom balíčku, tak vlastně to musí být proces, který by neměl být v rámci tedy nějaké té technologie přerušován. A tady v podstatě jde o to, že u toho zaměstnance můžeme mít jistotu, že on bude pracovat v podstatě, nebo můžeme ho řídit tak, aby ten proces prováděl podle našich představ. U toho živnostníka je zcela evidentní, že on tam má jakousi oblast své pravomoci, svého vlivu. Tedy z hlediska provozovatele v tomto směru budou asi výhodnější zaměstnanci. Takže máme doplněné skóre zase o další, tedy o další záležitost. U těch živnostníků no, můžeme se na ně eventuálně spolehnout. Budeme pokračovat dále, tedy další záležitostí, kterou v podstatě bude neskladovatelnost služeb. Tady jde o to, že služba se nedá připravit předem, jako zboží nebo výrobek. Takže my musíme v podstatě držet zaměstnance, platit ho, zaměstnání, platit ho a čekat, dostaví-li se nějaký zákazník.
Samozřejmě u toho živnostníka tam se můžeme dohodnout obchodně, že on dostane zaplaceno za to, že namasíruje jednoho člověka, nebo to bude blíže specifikováno, tak samozřejmě. Nicméně ta nevýhodnost toho placení prostoju v případě zaměstnance hovoří tedy v tomto případě spíš pro zaměstnávání živnostníka. Takže tady se nám ty plusy jaksi trošičku zvětšují. No a další záležitost, o kterou půjde, tak vlastně bude nehmotný charakter služby. Znamená to tedy, že službu nelze, nelze posoudit dotekem, ty haptické vymy tam asi nebudou moc intenzivní, že jo, maximálně si můžete šáhnout, jak je cítit to třeba ta rašelina používaná, dobře, ale to jenom součást té služby, většina těch služeb probíhá, tady bylo řečeno, spíše v myslích toho klienta, takže tady v podstatě půjde o to, že u toho zaměstnance máme větší možnost si připravit ho tak, aby on v podstatě pracoval tím směrem, kterým ta firma vyžaduje. Jde tady třeba o loajalitu, že jo, ten živnostník nemusí být až tak loajální jako zaměstnanci. To znamená, že celé to skóre nám bude pokračovat dalšími znamenky a nyní se přesuneme k něčemu poslednímu a sice bude tady o strukturu mzdy ve srovnání se strukturou odměny těm živnostníkům, kteří jsou odměňováni podle fakturace, že jo, podle smlouvy, kterou jsme s nimi uzavřeli. Takže v zásadě tady bude srovnání těch živnostníků a zaměstnanců, přičemž hrubá mzda zaměstnanců je tedy 100%. Samozřejmě mzdové náklady zaměstnavatele jsou daleko vyšší, čili těch 34% navíc, to je bohužel silný mínus. Jinými slovy, pokud budu chtít živnostníkovi zaplatit 10 000 na fakturu, tak mu je zaplatím jako provozovatel. No a zkrátka tím to pro mě končí. U zaměstnance tam budu muset ještě odvést další 3 400 korun. A to samozřejmě významně zvyšuje ty mzdové náklady. Nakonec procentuální vyjádření zde vidíte. Podotýkám jenom, že není v úvahu bráno pojištění proti úrazu zaměstnancům, které platí firmy, neboť se odvíjí v řádech promile, což v podstatě není důležité pro to naše pojednání. Dále potom teda u živnostníků ta struktura toho příjmu vypadá tak, že živnostník v podstatě dostává o něco 100% hrubé mzdy jako zaměstnanec. On si samozřejmě zaplatí část v podstatě v podobě povinného zdravotního a sociálního pojištění. Tato částka, podotýkám, je do jisté míry fixní, protože současná hospodářská politika našeho státu se snaží těm živnostníkům nějakým způsobem ulehčit ten ekonomický stres, který prožívají v období krize, takže samozřejmě tam jsou ta pravidla poněkud příznivější pro ně. Oni tedy platí nějakých 3638 korun povinných poplatků, případně 15 korun letos na nepovinné zdravotní pojištění. Je to nepovinné, nicméně živnostníci to tedy platí. Ale to teda oni si odečtou od toho svého fakturačního příjmu a zbývá jim v podstatě tato částka jako zaměstnanci možná i tedy vyšší. Toto v podstatě je ale poměrně silný bod, respektive poměrně silná výzva pro toho provozovatele. Je to lákadlo zaměstnávat tedy živnostníky. V podstatě tady už vidíte konečné skóre, ty výhody a nevýhody samozřejmě budou ve sborníku rozpracovány podrobněji, takže se zdá, že tady v podstatě bude asi výhodnější zaměstnávat ty živnostníky. Pozor ovšem, já bych se přimlouval za obor wellness, aby těch zaměstnanců, zvláště těch, kteří mají s tímto oborem něco společného, bylo co nejvíc. Já si dokážu představit v bazénu strojníka zaměstnaného na živnostenský list, protože to je technické povolání, že, nebo opraváře případně, který dochází do té strojovny v případě nějaké kolize těch zařízení.
Nicméně, podle mého názoru, kvalifikovaný pracovník wellness v podstatě by měl být zaměstnancem na, pokud možno, na plný pracovní úvazek, a pokud tam dochází, přece jenom by měl být mezi zaměstnavatelem a zaměstnancem ten pracovně právní vztah, nemělo by se to nahrazovat těmi obchodními smlouvami s živnostníky. Čili tohle to je problematika, která v podstatě tíží spíš asi ekonomii a provozovatele. Tedy na závěr bych vám spíš předestřel informativně strukturu mzdy zaměstnance při 20 tisících, v podstatě to je to, co musí platit firma i zaměstnanec. A k tomu bych nerád dodal. Tady bylo řečeno, zvláště v úvodu toho odpoledne, poměrně mnoho o definici wellness. Nicméně já bych se přimlouval za to. Realita je taková, že na jedné straně stojí firmy, provozovatelé, a na druhé straně stojí zaměstnanci, eventuálně i zájemci o obor wellness, respektive budoucí konzumenti, tak jak to přichází s tou generací 40+, že, kde už ta potřeba jaksi toho zdravějšího způsobu života a tak dále existuje. Já bych tedy navrhoval rozdělit tento pohled na wellness z pohledu podnikatele. Tam jsou skutečně úplně jiné problémy. A na wellness z pohledu zákazníka, klienta, uživatele. Myslím, že tam dneska ta situace takhle ve skutečnosti je. Popišme prosím tyto dva pohledy zvlášť tak, abychom je mohli v budoucnu sloučit, což je vlastně význam celého toho hnutí, aby dospělo tam, kde se zvyšuje ta, řekl bych, vyšší kvalita života na základě těch aktivit provozovaných tím daným jedincem, a aby ta podnikatelská sféra toho jedince potom uměla vést tou cestou v podstatě až k dosažení toho cíle, řekl bych, lidově spokojeného života. Děkuji vám. Děkuji. Thank you.